Slovenská. A vás zdravím u dalšího jehelníku. Dneska to bude takový hodně známý pro plzeňáky, kde si ukážeme takový ty nejčastější místa, kde se hřeší, kde se bourá. A vlastně nikdo neví proč. Někdo tvrdí, že to je nebezpečný křižovatky. Někdo tvrdí, že nepřehledný. Nevím, mně to přijde všechno v pohodě. Nic, co by mělo být něco těžkého. Tady máme hned první křižovatku. Tady je rána snad co týden. Takže idioti, co jedou směrem jako já, místě jsou na hlavní a tady těm autům, co jedou zprava, tak vůbec nedávají přednost, úplně na to mrdají. Tady proletí, pak je to jedna rána na druhou. Teď dokonce přibyl pomník jako prase, se tady vysekli nějaký dva borci. Ale tady je to opravdu co týden, tak to nějaká rána. Mám sem střihl jenom pár z nich. Ty lidi už jsou prostě tak zblblí, že když ta silnice vede tak nějak rovně, tak si zafixují, že jsou na hlavní a prostě jedou. Nějaký značky, nějaký kus čtverec, nějaký trouhelníček. Prcat. Prostě je to rovně, tak je to hlavní. Takhle nad tím podle mě přemýšlí většina těch, co nabourají, protože jak nerozumím tomu, jak na tomhle přehledným úseku, že by tolik bouraček, tolik. Kdyby tam byla nějaká zákruta nebo někam, kam by nebylo vidět a vyjel tam nějaký odsaz prostě rychle, stejně jako já. Tak tomu rozumím, ale tyhle tam je vidět prostě na za hory doly prostě. Tak nebudem si ukazovat samozřejmě všechny ty věci, protože nemám cestu na všechny ty místa, takže vám ukážu jenom ty, co zrovna dneska projedeme. Teď jedu do Třemošný, do servisu. Mám tam sekeru jak Ilja Muromec, tak tam jedu zaplatit. A tím, že jdeme na Třemošnou, tak vám ukážu takovou slavnou křižovatku, která tam vznikla po dostavení obchvatu Třemošný. Takže vlastně se jedná o hlavní tah z Plzně na most. Takže provoz tam jako je. A Třemošná toho měla dost, tak si postavila obchvat. Všichni tam chtěli nějakou mimoúrovňovou křižovatku, která vede z té, třeba se chtěli říct vesnice, ty by mě sežrali, která vede z toho městečka, ale nevím, jestli se nezadařilo, nebo tam byly snad i nějaký ty problémy s pozemkama, nebo nevím, prostě není tam. Je tam normální klasická křižovatka, na který jsou taky, dá se říct, co plácnu týden 14 dní nějaká rána, ale tam ty borčky jsou samozřejmě horší než tady v tom městě, protože tam to je mimo obec. Ta hlavní je, dá se říct, rovinka, takže tam každý jede pilu. Zhoršuje pak ty následky té nehody. Ne protože tam jede pilu, tak se stávají nehody, ale jenom to zhoršuje ty následky. To zase chci utnout takový ty rozumbrady, které myslí, že tam jsou bouračky kvůli tomu, že tam auta jezdí hrozně rychle na té hlavní. Což je kec. Vám pak ukážu názorně. Tam se prostě stávají nehody kvůli tomu, že polovina třemošenských jsou idioti s prominutím, který neumí koukat na tu hlavní doleva doprava. Neumí odhadnout rychlost toho auta, nebo prostě nečumí. Já si nedovedu jinak vysvětlit, jak se tam zrovna můžou stávat nehody. Tam jsem to psal v jednom článku, ale ten už někde utopený. A mám zastříhnout pár těch článků o nehodách, jakože abyste věděli, že to není jen tak nějaká křižovatka. A těch nehod je tam fakt mraky. Nevím, jestli tam nějaký zbrďák tam možná byl taky, ale většinou, když už tam jsou nehody, tak je to se zraněním, protože samozřejmě ty lidi tam 50 nejedou, jo, když je to mimo obec. Takže tam aktivně dali doporučenou rychlost 70, a kterou všichni srali, nebo všichni, většina to srala. Je to doporučený a proč doporučovat něco někomu na takovýhle přehlední křižovatce. Ten idiot, co vám tam vlítne ve vašich 90, vám tam tak jako tak vlítne i v těch 70, jo. Takže tam tímhletím maximálně jediný, co tím napomáhají, tak je snížení toho důsledku té nehody, těch následků té nehody, ne toho, aby se ty nehody nestávaly, jo, protože ty idioti to tam budou pustat stejně furt pořád dokola. Po pár těch nehodách
pár, bude do 10, 20, 30, kdo ví. Tak tu značku doporučené rychlosti sundali a dali tam na ostro maximální dovolenou, je tam 70. S tím, že to prostě vyřeší ty nehody a všechno, protože přece Třemošenský říkali, že se to stává, protože tam všichni z té Plzně jezdí jako hovada. No. Takže tam dali 70, ale ty nehody tam jsou úplně furt stejně. Furt je to stejný. Furt se tam nadává, teď už se teda mimochodem nenadává tolik ani na tu rychlost, ale nadává se na to, že to není tam mimo úrovňová křižovatka. Oni už prostě neví, na co by si stěžovali, nebo co je špatně, a snaží si tu odpovědnost zaházet vždycky na někoho jiného. Takže teď si vymysleli, že to je právě kvůli tomu, že tam není tam mimo úrovňová křižovatka. Já to ani neumím vyslovit. Takže předtím to byla vole rychlost, pak když zjistili, že to tou rychlostí není, tak se hledá zase něco jiného. Ve finále, kdyby tam tu mimo úrovňovou do píče, mimo úrovňovou křižovatku postavili, tak my jsou schopni se vybudovat i tam, ty vole, a zase budou hledat něco jiného. Ty vole, tebe ne, ty budeš smrdět, určitě. Tak, tady jenom zastavím, jde na mě chcaní. Takže jsem tu hned. Takže teďka jedu nějakých tachometrových 110. Už se pomalu blížíme k té záludní a nebezpečné křižovatce. Takže asi zpomalím teda na nějakých 100, aby se neřeklo. A v tuhle chvíli já už vidím do té odbočky doleva, kdy auta dávají přednost. Vidím už i doprava. Znamená ty auta, když vidím já jim do kabiny na to říct, jak oni vidí na mě. Teď když počítáte ty vteřiny, jak dlouho to trvá, než já tam dojedu. Jedu 100, upozorňuji, nejedu těch 70. Teď až jsem tady, ty vole, teď. Nehrozná doba. To máš ty vole nějakých, já nevím, plásů, jsem to vůbec nepočítal, jen 10-15 vteřin. Kdy má ten člověk na té vedlejší vyhodnotit na to, jak rychle já tam budu. Jestli to tam vole strčí nebo ne. A ty lidi jsou úplně dementní a prostě má to tak klidně pošlo v poslední vteřině. A pak se hrozně diví, vole, že jsou vole z střechů dolů. Zase jsme na nějakých 110, protože tady máte vole širokou silnici, přehled. Vidíte vole na 7 metrů daleko. Takže to není tak, že by byl nějaký prase. Už teda jsem, ale ne zrovna teď. A si říkám, v tuhle chvíli já už vidím na tu křižovatku, ty vole. Odsaď na ně vidím, na ty lidi. Na ty auta. Oni vidí mě. Takže teď už mají možnost přemýšlet nad tím, co bude. Jestli tam budu za vteřinu, jestli tam budu za půl minuty a můžu tam klidně jezdit. Tady naopak si myslím, že když ten člověk tady zpomalí na těch 70, tak ty lidi, co vás, jestli vás teda vidí, protože nevím, kam jinam jako oni čumí, ale jestli vás vidí, tak ta 70 je spíš na sere, než když tam projedete tou 90, protože vidí vás dlouho, ta 70 je hrozně zdlouhavá, když tam dojedete, oni si 3krát přehodnotí, jestli tam jedu nebo ne, a ve finále to na sere, že vám to trvá tak dlouho tam dojet, že vám to tam prostě pošlou. Takže spíš, jestli ta 70 tady není na škodu, že pak vzniká víc takových situací, než říkám bouraček, ale těch situací, kdy vám to tam někdo prostě pošle na poslední chvíli, že to tady pak brzdí. A vznikají z toho nějaký zbyteční krizovky. Pak by mě zajímalo, co se těm lidem honí hlavou, ty vole, že to tam nasypou. Jestli si jako říkají na poslední chvíli, to dám, to stihnu, nebo jestli ty auta vůbec nevidí, nebo kam čumí, nebo jestli vůbec ví, že jsou na vedlejší, že to tam prostě nasypou. Pak vám ukážu moji slavnou, ty ono těch slavných už je, ty vole. Pak vám ukážu oblíbenou křižovatku mých hejtrů. Nebo lidí, co se mě snaží nachytat na něčem. Je to křižovatka u hotelu Marriott. Kousek vlastně od náměstí a od fotbalového stadionu. A tam vlastně často odbočuju, když tam jedu do banky. Tam máte vlastně první odbočku, která ale vede do jednosměrky, protože jak jsem říkal, je to zóna, takže je to takový účko, jednosměrný. A první odbočka vede do té jednosměrky. Tam máte ceduly, ona z videí to možná trošku vypadá nešikovně, protože většinou tam někdo stojí, takže ta odbočka není vidět. Ale značka vidět je. Takže pro lidi nabíde dojmu, že ta zákazová značka platí pro tu moji odbočku. Takže samozřejmě takový ty, co se mě tam snaží nachytat, tak tam to už je snad po třetí, ve třetím videu a vždycky se jich najde pár, tam rejpnou,
že se tam stekám, nadávám, trouby tam nové na čuráka, co stojí na tom žlutém šrafování. Přitom já tam nemám co odbočovat, protože je tam zákaz. Se podíváte tady teďka na Google mapy, tak tam vidíte, že tam zákazová značka, ale ještě tam to šrafování není. Protože to byl mimochodem častý argument, kdy já jim řeknu, proč mi tam ty vole kurva do prdele drát. Bylo to šrafování žlutý, když by tam byl zákaz odbočení, od toho tam to šrafování je, aby tam ty idioti na tom nestáli a já tam mohl normálně odbočit. Oni si to uvědomí, ale snaží to zase nějak zaonačit, že to naše značení na píču, že klidně tu značku mohli dát potom a to šrafování se jim nechtělo vole zamalovat, nebo tam prostě nechali, čekali, až vybledne časem samo. Takže tady máte tu fotku, kde vidíte, že tam už ta zákazová značka je a šrafování tam ještě není. To tam právě dali z toho důvodu, že idioti neví, že v křižovatce nesmí zastavit, nesmí stát, že pokud neví, jestli tou křižovatkou budou moc projet, tak do ní nemají ani výjíždět, mají stát před ní. Aby tady byl kvality ostatní z jiného směru, který tou křižovatkou můžou projet úplně v klidu. Že právě kvůli takovýmhle idiotům se tam to šrafování ještě dodatečně udělalo. To není jakoby nic novýho, nebo něco, co by to zakazovalo, to stání křižovatce. To je právě jenom ještě extra pro idioty, debily, kretény, pardon, aby věděli, že tam opravdu stát jako nemají, že to není dobrý. Tak, mám po nákupu, tak jdu teda do té banky, když se podíváte na levou stranu, tady ta, za tím modrým autem, jednosměrka, to je ta, z který já vyjedu. Ta značka je ještě tak jako šikovně natočená v takovém úhlu a pro ní platí, ta zákazová, ta platí pro ní. Tam já nemůžu, to je jasné, jednosměrka. A tady do té druhé, proto je tady to šrafování. Do té já zajet můžu. Tak pro příště, jste věděli, nademcali. Teď je teda zajímavé, že tam zrovna někdo nestál, protože pravidelně to tam vždycky někdo zasere. No, takže já jdu vybrat tady těch 20 korun. A jdu domů.